Dobrý den, dobrý den. Jsem trošku slyšet, já to jako asi myslím, že bych to uřval i bez toho, ale asi pro ten záznam je to lepší. Já jsem se tady dostal jako dneska celkem náhodou a já se jako zeptám, tak jak jsem to pochopil, tak se tady schází rodiče, kteří mají zájem v podstatě o své děti, o to, co jako je v budoucnu čeká a co by jim eventuálně jako chtějí spolupráce se školou. Je to tak jako správně? Můžu se teda zeptat, kdo je tady rodič? Já jsem rodič. Super. A jenom se chci zeptat, kdo z vás je zaměstnaný, kdo z vás je zaměstnanec? Zkuste zvednout ruku. Kdo tady podniká, prosím vás? OK, super, super. Pak ještě nějaká jako veřejný sektor, nebo nějaké, to jste říkal, že jste vy, asi zřejmě, že jo, super, dobrý. Já mám za sebou to, že jsem vedl inovace v jedné velké globální firmě, která se jmenuje 3M, teďka stojím už na vlastních nohou a chtěl bych vám jako kdyby povykládat nějaký svůj příběh a to, co vlastně jako vidím, co se děje tam venku, co se děje vlastně ve světě firm, jak už tady zaznělo. Já jenom chci říct, že to vlastně nejdůležitější, co já jsem dostal v ten daný moment, je, když jsem pracoval normálně jako zaměstnanec ve společnosti, tak jsem dostal čas. A mi bylo řečeno, hele, já bych chtěl, generální ředitel mi řekl, hele, já bych chtěl, aby se inovace dostala do genů našich zaměstnanců a ty to budeš mít na starosti. A v ten moment já jsem od něho dostal čas. Čas, který mi sloužil proto, abych se vzdělával, abych v podstatě jako se nachytřil a cokoliv jsem viděl zajímavého někde prostě venku, tak jsem měl přinést do té firmy. A to znamená, že jsem se potkával s hodně moc zajímavýma lidma, vznikalo jako kdyby spousty projektů a spolupracoval jsem a spolupracuju dále v podstatě nejenom s firmama středníma, malýma, velkýma, se startupama. Já se jenom zeptám, kdo z vás ví, co je startup, jenom nebo tak lepší, kdo neví, vidím, že většina ví, to jsou ty nové začínající prostě podniky, které teďka ti mladí si v podstatě jako kdyby dělají ten svůj biznis, aby byli jako kdyby do budoucna úspěšní. Potkávám se ale i s lidma ze státní sféry a z veřejného sektoru. Takže mně přijde fascinující, že existuje nějaká akce tohoto jako v podstatě směru, kdy rodič si udělá čas, aby se věnoval svému dítěti. Jo, ono to zase jako kdyby není tak úplně běžné a běžná populace tohleto jako nedělá. To znamená, že se zajímáte o to, co by váš syn mohl nebo vaše dcera mohl dělat. Já jsem otec jako dvou dětí a zhruba 3-4 roky zpátky, když jsme v České inovaci, což je obecně prospěšná společnost, jsme jako kdyby přišli s hrůzou na to, co je jako kdyby vzdělávací systém. Já vám řeknu, jak jsem na to přišel já. Když jsem vlastně dělal toho šéfa inovací, tak jsem byl na jednom zajímavém workshopu s Ondrou Šteflem, který je zakladatel SCIA, a ten mi řekl, hele, tady máš, vem si 5 post-itů a napiš prostě 5 nejdůležitějších věcí, které potřebuješ pro svoji práci. A já jsem tam jako kdyby začal psát to propojování těch lidí, kreativita a tady tyhle ty všechny jako, a je to 5 let zpátky. A on si říká, OK, a co se z toho jako kdyby naučil v té škole? Já říkám, tak jsem se na to podíval, říkám, aha, a začal jsem se tohohle toho jako kdyby kutat, zajímat se o to, zajímat se, jaké jsou možnosti, jaké jsou alternativy, jak to vlastně funguje tady, venku a tak dál. No a k čemu jsem vlastně jako kdyby dospěl, je, že moc lidí nad věcma, jakože si neudělají čas, aby na ně přemýšleli. Čas je jako nejdražší komodita, kterou máte. Jo? Zeptám se teďka, kdo z vás jako přemýšlel o to, nebo takhle, kdo se těší, vyloženě se těší do práce? Že ráno vstanete, tak se prostě těšíte, že půjdete do práce. Zvedněte ruku, kdo se těší. No, tak to je pecka, tak to je super. Věřte mi, že to tak, že nejste teda jako kdyby zástupci běžné populace na Gaussově křivce, rozhodně ne. Jo. Většina lidí, a právě proto, když jsem přemýšlel nad tím, co se tady vlastně dneska bude říct, a viděl jsem to kariérní poradenství, tak já jsem si vlastně jako kdyby udělal takovou sebereflexi, co to vlastně ta kariéra znamená. Jo, co to jako kdyby je. A když já se bavím se svými rodiči, tak já jim nejsem schopen vysvětlit, co dělám. Moje máma, která má je prostě 54. ročník, takže to není žádný důchodce, tak vlastně není schopna pochopit, vždycky říká, Honzo, najdi si nějakou práci v nějaké bance normální, prosím tě, budeš jako normálně pracovat. Jo? Nerozumí vůbec tomu, jakým způsobem jako ty věci se teďka, dejme tomu, jako kdyby dějou a co se do budoucna bude dít. A já vždycky na to říkám takový zajímavý příběh a zkusím vám ho říct taky.
říká mi, jakým způsobem jsem fungoval ten jeden den. To znamená, dneska jsem ráno vstal a když jsem viděl, že tady půjdu na konferenci, tak mi zazvonil telefon, že je doprava velmi hustá, že už bych měl jako vyjet. Jo, to znamená, že můj telefon mi říká, jako co se tady kolem děje. A po cestě v autě jsem se podíval na přednášku Jakuba Poka, který učí v podstatě jako kdyby jakým způsobem stimulovat svoji paměť. Znamená, že jsem se vzdělával. Pak jsem si vyřídil Skype se svým partnerem, který je v Londýně. A zadarmo jsme si volali, to je jako důležité. Potom existují věci typu, že si z chytrého telefonu můžete za 90 minut objednat nákup, jo, a další věci. A já jenom chci říct, že ten vlastně svět se hrozně moc dynamicky mění a častokrát my vlastně nejsme schopni vůbec dohlídnout toho, co se bude dít. A není to o tom, že to je nějaká jako kdyby bláznivá budoucnost, ale my už v tom opravdu žijeme. A firmy, které já navštěvuju, které jsou úspěšné, opravdu přemýšlí nad těma inovacemi, přemýšlí na tom, že tady jsou nějaké 3D tiskárny. Ale ne v kontextu toho, že můj syn si chce postavit letadýlko a my v Legu nemáme tu kostičku, tak si ji jsem schopen doma vytisknout a ta tiskárna stála 14 000 korun. To znamená, že. Ale jako kdyby ten kontext je velmi, velmi široký. To, že se tady bavíme o elektrických autech. Škoda Auto, do které chodím a kterou v podstatě jako nějakým způsobem s ní spolupracuju, tak se ještě před 5-10 lety se smáli tomu. Ale když už tady vidíte ty Tesly, jakým způsobem fungují, jak to je, tak oni už se nesmějou, protože v roce 2020 přijde prostě na ně z Evropské unie takové embargo, že oni s tím budou muset počítat. A prostě se budou ty průmysly a všechno se bude měnit. A jenom chci říct, že to je doba, ve které žijem. Není to něco, co bude, je to už to, co je. A to si vlastně uvědomují i ředitelé v těch podnicích, které já navštěvuju. Uvědomují si to ti mladí, kteří začínají ten svůj biznis a využívají toho, že vlastně jsou schopni tím svým nápadem ovlivňovat to, co se bude dít v podstatě v tom světě dál. Častokrát se setkávám s tím, že lidé říkají průmysl 4.0, digitalizace, jo? Takové jako základní jako nějaké pojmy, právě ten 3D tisk a tak dál, ale nikdo si zatím vlastně nepředstavuje něco konkrétního, co už se ho dotýká. To, že vám lednička objedná nákup, jo? Bez problému. To, že vy si můžete přijít do obchodu, zmáčknete a sejmete si čárový kód a on vám to najde prostě, kde ten produkt je levnější a rovnou vám ho objedná. To se všechno dneska děje a lidé toho využívají. Ne ta běžná masa, ale už to někteří lidé využívají. A já pořád jako kdyby říkám, OK, jsou to nějaké nápady, jsou to nějaké technologie, je to super, ale za vším jsou lidé. Za vším jsou lidé a lidé jsou vlastně nejdůležitější, protože ty jsou nositeli. Buď to tohle to jako kdyby absorbujou a nějakým způsobem, jak to říct, se toho budou třeba bát, jo? Protože když se bavíme o 3D tisku, tak v podstatě to je něco, co, jak se říká, tak jako hezky český disrupuje, nebo vlastně ničí to nějaký stávající biznis. Představte si, že vy budete doma a jste schopni si v podstatě vytisknout jakoukoliv součástku, že si nebudete muset jít do obchodu, nebudete potřeba, třeba se vám ulomí pacička od brýlí, tak vy si nepůjdete koupit nové brýle, ale tu pacičku si vytisknete. A to už se dneska jako kdyby normálně může dít. Ale častokrát se ty velké celky, které to tady jako kdyby doposavat ovládali, tak se brání. Proto si říká, OK, s 3D tiskem můžete, já nevím, vyrobit zbraň a můžete jít někoho a tak dále a tak dále. Ale jsou lidé, jakým způsobem začnou ty technologie a ty nápady používat. Řeknu v kontextu tohohle toho vlastně tu věc, že spousta těch odvětví, které my jsme zažili jsme videopůjčovny. Kdo z vás si pamatuje na videopůjčovny? Super. Pamatujete si ještě na CDčka, nebo máte nějaké CDčka ještě doma? Super. Firma Kodak. Pamatujete si firmu Kodak? OK. Nokia. Je další jako fantastický příklad. Jenom těch příkladů je opravdu celá řada. Firem, úspěšných korporací, globálních velmocí, které v podstatě fungovaly na nějakém principu a teďka už nejsou. Protože nebyli schopni reagovat na to, co se tady v podstatě v té době jako děje. Zareagovali pozdě, zareagovali třeba chybně, špatně, ale to nevadí. Jo? Prostě jsou tady ty příklady. A já jenom chci říct, že se nám bude stávat to v kontextu té kariéry, že my nebudeme v podstatě mít jednu kariéru tak jako naši rodiče nebo prarodiče.
Jo, že v podstatě jako nastoupíme po škole jako do té práce a teď tam budeme prostě celý život a potom dostaneme nějaký důchod. Ale může se stát, že v podstatě vlivem té robotizace, vlivem, já nevím, věcí, které v podstatě, o kterých jsem mluvil, to odvětví se natolik změní, že už nebudeme v tom odvětví potřeba. Existuje hezká aplikace na telefonu, můžete si ji najít na Google, že jestli vaši práci nahradí robot, u řidiče je to 97,2%, že se to stane, protože autonomní auta, když se podíváte do zemědělství ve státech, tak tam v podstatě kombajny už řídí robot, tam už není vůbec žádný člověk. Jo? Takže ty věci se prostě mění. Takže za tu dobu, co jste v podstatě v té práci, tak můžete třeba vystřídat 3 nebo 4 kariéry, to se prostě jako kdyby bude dít. A to, co je vlastně důležité pro mě, nebo to, co já vidím, je objevit svůj talent. Objevit svůj talent, objevit v podstatě tu svoji excelenci a objevit ho v co nejranějším věku a rozvíjet ho. Existuje statistika, já možná řeknu na margo toho něco, co používá Jan Milfajt, to je velký zastánce Gallupu, což je v podstatě výzkumný institut, kde vy si můžete změřit vaše silné stránky. Jmenuje se to Gallup Strength Finder a za nějakých $15-20 se schopni si změřit, v čem jste jako kdyby dobří. A on říká takovou zajímavou story. Přijde králíček, poprvé jde do školky a vrátí se domů a je v podstatě nadšený a maminka se ptá, hele králičku, co se stalo? On říká, byla soutěž v běhání, já jsem vyhrál. Maminka říká, super, to je perfektní. Druhý den přijde, už není zas tak nadšený, já říká, byla soutěž ve skákání, já jsem byl třetí. A maminka říká, OK, to je super. A třetí den přijde ten králiček domů a pláče. A maminka mu říká, co se stalo králičku? A on říká, ale byla soutěž v plavání, já jsem byl poslední. A on říká, no tak jako v pohodě, však jsme králici, my neplavem, tak si byl poslední. No jo, ale paní učitelka mi říkala, že se teďka musím celý rok musím plavat, abych to dohnal, abych se to naučil. Jo? A tohle to je věc, která se v podstatě jako kdyby děje ve společnosti. Není to jenom ve školách, ale je to i ve firmách. Všimněte si, že nedostáváte stabilně pochvalu za to, v čem jste dobří, ale člověk si vás vezme na ten koberček nebo na ten pohovor, který máte jednou za půl roku a řekne, jo, ale pak, a je statisticky 70% času věnujeme těm vlastně těm negativním stránkám. Ne těm pozitivním, ale těm negativním. To znamená, že vlastně snažíme se zlepšit to v něčem, v čem nejsme dobří, versus to, aby jsme posilovali, v čem jsme dobří. A ten talent je pro mě hrozně důležitý a já se k tomu dostanu potom zpátky. Existují lidé v těch firmách, kteří v podstatě jsou velcí odborníci. Za ten svůj život nashromáždili toho, jako kdyby hrozně, já bych ještě tady potřeba si flipchart, ale to nevadí, že ho nemám. Nashromáždili hrozně moc informací a teď si ty informace drží pro sebe. Protože si myslí, že v té firmě díky tomu jsou nepostradatelní. Proto nepředávají ty informace dál. Je zřejmé, a ukazuje to praxe, že tím, že budeme sdílet informace s dalšíma, tím, že firma řekne celému světu, my máme problém s tímto a s tímto a s tímto, tak ten celý svět té firmě začne pomáhat. Existují různé funkce typu, se jmenuje crowdsourcing a crowdfunding, to znamená, že vy, když máte nápad, tak vy nemusíte jít do banky, abyste tam od ní jako prosili o peníze. Vy to dáte na nějaký platformu, nějaký server, který se třeba jmenuje Kickstarter nebo Hit, popíšete tam ten nápad a lidé z celého světa vám posílají peníze, abyste ho zrealizovali, pokud se jim ten nápad líbí. To je další věc, která je reálná, která funguje jak v Česku, tak v zahraničí. A co je jako důležité ještě, je tady to učení. My jsme vlastně většina těch organizací v té turbulentní době, v té době té změny, by měla fungovat tak, že na ní budou schopni reagovat. Tím pádem se musí jako učit. A co já si myslím, že by měla škola v prvé řadě nabídnout v podstatě svým dětem nebo těm žákům a rodiče taky, že by měli naučit ty děti se učit. To je jako kdyby pro mě číslo jedna. A co je druhá věc? Nejenom, že se naučit se učit, ale naučit se i sdílet. To znamená, aby to dítě se stalo učitelem, aby bylo schopné předávat ty informace dalším. Jo? Protože tohle si myslím, že je klíč. To, že firmy se vzájemně spojují a propojují a lidé se spojují a propojují, to znamená, už je velmi těžké, když máte geniální nápad, abyste vydělali jako kdyby na něm spousty peněz, abyste byli úspěšní. Většinou to funguje tak, že potřebujete k sobě 2, 3, 4 lidi a právě ti vám eliminují ten váš talent. To znamená, vy jste dobrý v něčem, oni to ví a prostě abyste vytvořili ten tým, který bude celý úspěšný, tak potřebujete doplnit o někoho, kdo je dobrý zase v něčem jiném a někdo je dobrý zase v něčem jiném. A není dobré ty lidi dávat
dávat do stejných škatulek, protože každý má predispozice k něčemu jinému a každý ten talent má. Někdo je prostě dobrý tesař, někdo je dobrý kuchař, někdo je výborný kreativní, někdo je prostě výborný businessman, někdo to umí s číslama, ale tak to prostě je, takhle jsme se narodili. A to spolutvoření je vlastně věc, která má budoucnost a já to vidím u těch firm, které jsou úspěšné, že tak to opravdu fungujou. No a tohle to už je poslední slide. Ty úspěšné organizace a firmy nejenom v České republice, ale i v zahraničí inklinují k něčemu, a už jsem to jako kdyby říkal, inklinují k něčemu, co se jmenuje učící se organizace. To znamená, že jsou schopny velmi rychle pozbírat veškeré informace, naučit se, přetavit je do něčeho konkrétního a v podstatě takhle pořád dokola a dokola a dokola, protože cíl těch firm je přežít většinou. A pokud je tady tohleto nějaká zpráva, kterou jsem vám měl dát, nevím, jestli to je dobrá nebo špatná, když tak potom budu hrozně rád, když mi řeknete, jestli vám to dávalo smysl, co jsem říkal, tak vám děkuju za pozornost. Opravdu připravovat děti na to, co se bude dít, není úplně jako relevantní teďka momentálně, protože my nevíme, co se bude dít. Jo? Před 5 lety ta doba byla úplně jiná a za 5 let bude taky úplně jiná. A ty děti budou fungovat v prostředí, kde budou spolupracovat s lidmi z Thajska, s lidmi z Afriky a kdo ví, kde po světě. To znamená, je dobré, aby uměli nějaký jazyk, je dobré, aby byli otevření, aby se nebáli. To znamená, aby se nebáli něčeho nového, aby se nebáli vystoupit z komfortní zóny. Je dobré, aby uměli a věděli o svém talentu a je dobré, aby se stále učili. Tak to je asi za mě. Děkuju vám moc krát. Mějte se hezky. Já vás ještě nepustím, ještě na chviličku, když tak vám půjčím boxík, jdu za váma nahoru. Jedna taková důležitá informace je, že tady je do zástupců ze škol, to znamená lidí, kteří můžou ovlivnit ty budoucí generace. Co byste jim ještě takhle jako na závěr vzkázal? Tak pro mě je super, že tady už jsou. To znamená, když tady jsou, tak už jako kdyby dělají kus práce, to je prostě perfektní. Jo? To je... Já nevím, já si myslím, že to každý to dělá asi nejlépe, jak umí. Jo? A pro mě je zase to, jako být otevřený a... Já jsem teďka jako kdyby řešil tu věc, že pokud existuje nějaký obor, a dejme tomu, že váš obor, když tady jste vzdělávání, tak by bylo fajn, aby se člověk v tom oboru neustále zdokonaloval a vzdělával. Protože v podstatě to je o tom učení se. A v momentě, kdy to ten člověk bude dělat, tak potom jako kdyby ty poslední trendy, výzkumy a tak dál bude promítat potom do své práce a tím pádem to bude asi lepší. Takže já bych řekl, že tady toto. A zároveň ještě řeknu jednu věc, nezůstat jenom u toho jednoho oboru. Jo? Podívat se i někam jinam, podívat se prostě, jak to dělají, já nevím, ve strojařině, podívat se, jak to dělají tam. Jo? Jenom pro mě to učení nebo to předávání, to učitelství je jako kdyby metadovednost. Jo, to je něco, co je nad tím. To znamená, ať jste strojař, nebo jste já nevím kdo, nebo jste zedník, tak když nebudete umět předat tuhletu dovednost někomu jinému, tak nejste mistr, nemáte to mistrovství, podle mě. To znamená, to mistrovství je předávat tu schopnost někomu dalšímu. Takže vám přeju, ať se vám to jako kdyby moc daří a držím palce. Jo? A hrozně bych si přál, aby tady byly na takových konferencích prostě plné sály. Jo? Ne kvůli toho, že jsem tady, ale protože tyhle ty věci, bavit se o tom, má prostě jako hrozně smysl. Jo? Protože my už to tady jako kdyby neuřídíme, ale uřídí to naše děti. Jo? A já vidím, jak oni fungují. Já jsem včera se byl ostříhat a tam dvě paní hrozně jako kdyby diskutovali, že jak, kam to spěje, že ty děti nepoužívají zvonek, že ona prostě přijde a rovnou zavolá té holce a prostě a místo, aby jí zazvonila. Já říkám, no tak jo, tak firmy asi, které vyrábějí zvonky, mají problém. Jako, jo, prostě to tak jako je. Jo. Takže, jo, ale to je něco, s čím se musíme prostě smířit. Jo, jo, a netrestat je, pardon, omlouvám se. Já moc děkuju. Děkuju za odpověď. Já jsem si...